Zdravíme fanoušky tvýho trenéra. Moje jméno je Lukáš Zetek. Ahoj, já jsem Přemek Mužík a dneska se podíváme na tipy a rady, které už jsou dávno přežitek. Jdeme na ně. První věc tady máme, jestli si vybavíš i ty, tak se dřív jako hodně ve velkém množství radilo, že by si měl cvičit, řeknu třeba brzo ráno, aby si jako ten trénink měl rovnou jako nalačno, to je další téma samozřejmě, aby si stíhal budovat ten svůj životní úspěch a tak dále. A hrozně jako kolovala se, nebo budovala se taková mytologie, že úspěšní lidi prostě chodí hrozně brzo ráno cvičit. A bylo to tak i trochu spojované s tím, že trénink pozdější už nemá smysl. Jak z hlediska i toho budování tý svalových hmoty, nebo třeba spalování tuků, tak i z hlediska nějakého komplexního úspěchu třeba. Jo? Bylo to taky jako hodně motivační, takový přesně bullshit. Jo? Že opravdu já jsem prostě dobrý, protože chodím brzo ráno cvičit a když ty vstáváš, tak už mám dávno po tréninku. Jo? A bylo to vnímané za mě takovou optikou až moc jako zbytečně extrémní ve smyslu toho, že ostatní tréninky v jiný časy nemají smysl. Jo? Tak, taky je to prostě blbost, jo? Protože ne každý je třeba ranní ptáče, když jsme na to měli video tenkrát téma, ne každý si to může dovolit třeba, ale ve smyslu toho, pokud mám třeba nabitý den, jsem opravdu busy, podnikám třeba, nebo mám prostě dlouhý zaměstnání, mám rodinu, potřebuji odvést děti do školy, tak třeba někdy jindy to nejde, než 5 ráno. Jo, ale zase je to specifický příklad. Nebudu to říkat studentovi na výšce, který má 3 prdele času, a nebudu ho prostě co, ale prostě 5 tady budeš na značkách, to je mi jedno, jestli jsi ospál ve 2. Prostě přesně, úspěšní bodybuildři prostě chodí cvičit brzo ráno třeba. Nebere to vůbec v potaz nějakou individualitu toho člověka, že prostě není ranní typ. Vůbec, přesně, vůbec. A prostě stává v 8, ano, protože ano, to vyhovuje a chodí spát v 1 ve 2, tak prostě ho nemůžu tahat na 5, ano, na 6. Ano, ano. Jo, ano. A i to potom bylo to promítání do všeho, nejenom do cvičení, ale i přesně pracuji brzo ráno, aby si toho stihnul víc. Jako zase individualita šla úplně stranou. Co když někdo prostě není produktivní ráno nebo nemá sílu, veď? Cokoliv. No. Já bych taky všechny táhnul jako sebe, já ranní typ, tak já bych taky všechny. Jo, protože vycházíš od sebe, že jo? Že vycházím, ano, od sebe, ano, ano. Vyhnal bych všechny, ať stávají v 4:30 a jdou od 5, od 5:30 cvičit, jo? Tak. Ale nemůžu prostě, jsou takový, mám taky. Nemůžeš lidi, to ordinovat plošně. No. Nemůžu, no. Takže ano. Je to blbost, no. Prostě když to vychází někomu, a i ty výkony může někdo podávat prostě lepší ráno a někdo je podává lepší odpoledne. No přesně tak. Od 6 večer, tak cvičíš 6 večer, někdo kolem oběda. No. Tak a prostě ať si to najde každý tu svůj, v kolik chodí, tak, co mu vyhovuje, tak kolik si chodí. Přesně, přesně. Dobrý. Já to mám, tohle máme podobný. Jediný správný trénink, který je, tak je ten, co je zničující. A když neodlezu z tréninku dobře, tak prostě jsem jako kdybych nebyl. Prostě okay. Může to být tohle použitý maximálně, tak no ani nevím, jestli vůbec na někoho, ale určitě ne na 95% návštěvníků fitek, je to blbost. Prostě není to vůbec potřeba mít ten trénink nějaký úplně do selhání, že ten člověk, ale jsou dneska trenéři, podávají videa, jak ten člověk jde po schodech, sotva leze po schodech a je hrozně hustý ten trenér, že to zničil. A pyším se tím, že prostě teď zažil konečně kvalitní trénink, protože tak nemůže odlézt. Ano. Naopak, že jo, naopak. Dneska už se na to taky díváme naopak, že prostě ten trénink, ať je dobře odvedený, ale nemusí být úplně zničující, že ten člověk nezvedne ruce a je to najednou jako, že by to bylo špatně, ne? Prostě dobře si zacvičil, že jo, další den může normálně fungovat a je to úplně v pohodě. No jak si řekl správně, není to ukazatelno. Já to mám nazvaný jako anglicky no pain, no gain. No. To znamená, jako když necvičíš ty svaly druhý den, tak je to úplně k ničemu. No, tak to už dávno samozřejmě neplatí taky. A neznamená, že ten trénink je zbytečný, taky záleží na tom, jaký ten člověk má cíl, klasika, furt se točíme kolem toho samého tématu. Ano. Individualita. Ano, ano. Pokud si zubnu, tak mě nemusí, že jo, mě bude bolet něco první týden, dva, ale pak půl roku vůbec nemusím vědět jako svalově, že mě něco bolí další den. Nemusím, ale hubnout budu furt, že jo. A mám ten cíl, že hubnu, tak prostě budu hubnout, ale a ty si další den vždycky v pohodě a ten člověk řekne, no jasně, jsem v pohodě, já řeknu, no teď to je v pohodě. Můžeš fungovat normálně v běžném životě, nic tě nelimituje, ale hubneš a to, do toho cíle se dostáváme. Jo? A že jo? Určitá skupina lidí to má s tím spojeno, že to další den necítí ty svaly a myslí si, že cvičili špatně třeba nějak. Jo? Nebo mají to pojítko s tím, že pokud cvičím, musím minimálně cítit ty svaly. Jo? Zase. No? Jo? A já trošku to třeba i chápu, když to vezmu z té druhé stránky. Tak já mám taky rád, když ty svaly cítím další den. Mám pocit jako za dosti učinění. Ale vím, že pokud je necítím, tak to není zbytečný ten trénink. Jo, je to spíš jenom takovej pocit. A to je všechno, je to jenom pocit. Není tam žádný pojítko mezi tím, že čím víc cítím, tím lepší bude svalová hypertrofie. No, ano. No, přesně. Ano. No. Co tam máš dál?
Ale já tu mám ještě takový klasický bod a ten mi přijde, že ještě tak úplně nevyšuměl. A je to, dostaň se co nejvíc za komfortní zónu. Jo, a je to i takový bod, který tvoří zase komplex jako více metod, více bodů, více rad, i ve smyslu, více musíš otužovat, jo, musíš hladovět, musíš ten trénink přitvrzovat, protože pokud ho první tréninky třeba cítil ten sval, pak ho necítíš, jak jsme se bavili, tak už ho máš třeba špatně nastavený. Jo, a musíš tam furt hodně tlačit na ten diskomfort. Určitá dávka stresu je důležitá i pro nějaký vývoj. Kompletně, ať už se bavíme o svalech, o psychice, o nějaký imunitě, jo? Tak pořád je potřeba ten řízený stres tam aplikovat. Ale to slovo řízený je hrozně důležitý. Jo? Pokud já půjdu z 0 na 100 a sedím třeba několik let na gauči a pak se rozhodnu po novém roce, předsevzetí třeba, že svůj život otočím o 108 D a dám tam 5x týdně posilku, ve dnech, kdy mám volno, tak tam dám běh, dám tam otužování, jo, dám tam přerušované hladovění, když jsem se třeba předspával, jo, a jedu najednou na ty extrémní otáčky. Tak on ten směr je dobrý, ale je potřeba to dávkovat. Mám pocit, nevím, jestli to vnímáš taky, naši lidi asi to tak nemývají, naši klienti, ale častokrát to vidíš jako různý příspěvky na sockách. Jo, teď jdu do sebe, už pátý týden držím prostě tenhle ten extrémní jídelníček, otužuju se každý ráno. Jo, že opravdu jdou do toho diskomfortu, ale extrémně. Že už to prostě nepřináší to ty benefity, není to produktivní a naopak to může zhoršovat. Nebo naopak to huntuje toho člověka. No. Může ten stres být až jako chronický. může se ten stres stát chronickým tím, že tu imunitu si tak oslabím, že opravdu skutečně můžu onemocnět a může se mi něco stát třeba. Jo? Už jenom proto, že to je z toho totálního komfortu do toho totálního diskomfortu. Není tam žádný postupný průběh. Postupně, asi jako u toho cvičení, asi jako u toho jídla, když s lidma taky řešíme od začátku, 5 let se stravovali blbě, tak, nebo měli jiný priority a teď najednou po nich chceme jako tohle drž přesně na 100%. Je to fajn, když to dodrží, ale jako máme tam nějakou toleranci, když z začátku nebudu držet přesně, tak cíl je postupně se na to dostat a nějak to udržet a v nějaký hladině potom jet. Ale ne, že, jo, takže taky se na to lidi adaptují postupně. Ano, postupně adaptují. A ne, že přesně jim řekneme tohle, tady máš jídelníček, 5 jídel denně, jo, ty to nesníš, no to je tvůj problém. Musíš to do sebe nacpat prostě. Jo, jo, musíš to do sebe nacpat a budeš se ráno otužovat a večer chodit spát s těma brejlema a jo, a najednou hrozně moc těch věcí na ty lidi navalit je z naší trenérský stránky hrozně blbě. Prostě postupně. To, že my máme jako tady nějaký jako ideální stav, kdy si vstáváme jak chcem, někdo dřív, někdo později a plánujeme si to tak jako podle sebe je dobrý, ale ty lidi prostě mají i jiný věci, než jenom to cvičení. Ano, že jo? Ano. To si řekl krásnou větu teď. Přesně. Mají svůj režim zajetý a to cvičení by je mělo posilovat, nehuntovat. Jo. A ještě naše zkušenost je třeba taková, že fakt, když máme třeba ty programy redukční s těma lidma, tak občas se nám stane, že se lidi jako ptají, a nejsou ty 2 tréninky v týdnu málo? Já bych chtěl třeba 4x. Jo, že jako sem tam se někdo optá na začátku toho programu. Nebo respektive diví se, že ordinujeme těm lidem na začátku, právě když jdou z té nuly, z toho totálního komfortu, na 2 tréninky pravidelný silový týdně, tak se diví, nebo spíš se jako bojí, jestli to není málo. Jo, tak to je přesně ten příklad zase. Máme, řekněme, 9 z 10 lidí, fakt jako většině ty 2 tréninky v týdnu úplně stačí. Úplně, ale. Jakože fakt řeknu, první 2 týdny jsou i zničený. Jo, že jako úplně bohatě to stačí. Jasně, 2. Tak když chtějí, tak já třeba neřeknu, ne, hned 4, ale když chtějí ten třetí, ať si ho dají, nebo ať si ho s námi, ať ho dají ten třetí klidně. Každý další trénink je super. To. A nebojím se, že jako přesně, my furt na to koukáme, že o trénink jenom tady v posilovně, ty lidi můžou mít jakýkoliv jiný trénink. Ano, můžou mít aerobní, aktivitu, můžou mít prostě pro venku aktivitu, jako obecně být aktivnější, ať jsou, že jo. Určitě. Tyhle ty méně stresové aktivity, kdy prostě je to člověk, který má 110 kg kluk, který 10 let nic nedělal, tak ať má procházku, že jo, 2 tréninky s náma a 2x jde na hodinu a půl ven,
A to je to super pro něj, protože předtím 10 let nikde nebyl, nikde nechodil. Má ten pohyb. Tak ať má pohyb, čo? To je strašně dobrý pro něj. Určitě. Ale chtěl bych, ať tu zazní, že pokud tam jsou opravdu třeba jenom dva tréninky silový v týdnu, tak to není málo, jo? Že to stačí. Zase je potřeba dávkovat si to rozumně a nehledat v té kvantitě tu kvalitu. Jo? Aby ty lidi zase nešli z 0 na 100. To jsem spíš tím jako chtěl říct. Jo, že třetí trénink, jasně, pohoda asi. Čtvrtý už bych se trochu cukal jako na toho začátečníka. Hned jako zprvu to tam nadávkovat. Zase záleží, jak to má rozdělený, jak to má nadávkovaný a jak to je sestavený. Ale není to málo, jo? Když je to dobře sestavený. Dobrý. Dobrá. Tohle já už mám ten bod, co jsme řekli. Jeden, vlastně ty. Takže okay. Já tam mám pak takový mimo. Já tu mám ještě takovou poučku, že ty svaly musíš neustále šokovat. Mm-hmm. Takový tip jako. No, že cvičíš, máš nastavený trénink a tvým úkolem je, aby si ty svaly neustále šokoval, aby měly progres. Aby ať už sílili, nebo aby rostly. Tak není to tak úplně pravda. Ty tím, že je šokuješ, tak zase myslím si, že to je až kontraproduktivní, že to jde spíš proti tomu proudu, než aby ten sval se adaptoval na nějaký zajetý režim. A pak řeknu ten režim, pokud běží nějaký, říká se tomu mezocyklus, jo, tak i sestavujeme třeba my tréninky, je to 4 až 6 týdnů, je nějaká podoba tréninku, která se neustále opakuje v tom cyklu pro toho člověka a to tělo má možnost se v tom cyklu adaptovat. A pokud já tam budu hledat různý varianty, které by toho člověka neustále šokovaly, dám příklad třeba dáme mu dosedy dřepový a další den mu dáme něco jiného, třetí den zase něco jiného, čtvrtý zase, aby jsme ho šokovali, tak to z hlediska té adaptace nemá takový význam. Uh-huh. A ty lidi žijou v tom, že pokud nemají výsledky, tak třeba ty svaly málo šokujou. Jo? Je to kravina, uh-huh. Je to blbost. Měli by adaptovat ty svaly na ten zajetý režim, cvičit, řeknu, i nějakým progresivním způsobem třeba, aby se zlepšovali i na těch vahách a tak dále v té technice a teprve pak udělali třeba tu změnu. Něco jiného asi bude u pokročilejšího cvičence, který cvičí už roky a nebude držet přesně ty jako nějaký cykly nebo stejnou věc. Jasně. Tak, ale už prostě velmi ovládá všechny ty posilovací prvky. Ano, ano, jo, ano. A můžu si dát, jestli ano. Si zvalím, jako, že půjdu bench press s osou, bench press s jednoručkama, jo, a takovýhle variaci, tak si myslím, že pokud ten člověk jako je velmi zdatný ve fitness oblasti, tak mu to já jako trenér prostě řeknu, mám to, jde v posilovně cvičit, má tenhle stroj plnej, úplně v pohodě ho nahradí tímhle, kdy je to jako velmi podobný vzorec pohybu a můžu to alternovat. Tak tam třeba řeknu, že v tomhle případě souhlas. Že pokud ten člověk už to umí cvičit velmi dobře, tak je mu to jedno. Mně je jedno, jestli si dám dumbbelly, doručky tlakový, nebo půjdu na stroj tlakový a ta dráha pohybuje stejná, tak já to prostě dokážu procítit jako velmi dobře při obojím a můžu vlastně ten trénink mít jako každý jiný. Ano. Řeknu, jo, ale že nemusím mít nějaký... to, abys to šokoval. Ale nedělám tím důvod, abych to šokoval, říkám, tak. Třeba pro mě je to dobrá změna, když jdu někam do posilovny jiný a mám to jako třeba prostředí, ale... Ale přesně, jednak Přema zná techniku, chápe ty pohyby, ví, co na co je a neděláš to proto, abys to šokoval, ale proto, aby si se třeba nenudil po těch letech cvičení. Třeba. Ale když prostě se budu bavit u člověka, který začíná cvičit, tak ať tam nějakou kostru drží a v těch daných cvikách se zlepšuje. To bych řekl že je fajn. Dobrý. Okay. Já tu mám pak jako takový typ přežitek, tohle setkáváme se s tím, já nevím, jestli jsme to neříkali v nějakém videu minule, ale teď jsme se s tím znova 2 týdny zpátky setkali na programu, prostě když jdeme výpady a někdo nám se zeptal, jestli má dávat koleno přes špičku, no byl jsem z toho úplně vyšokovaný, že prostě se to dneska ještě, jako že ta to informace vůbec dostává mezi lidi, kdy při dřepu, při split squatu, to je naprosto normální, že to koleno prostě musí přes špičku vždycky. A kdo řekne, že ne, tak vůbec by neměl ve fitness světě co dělat. Tak bych řekl asi tak. Existují třeba varianty, kde to koleno se přes špičku třeba vůbec nedostane. Jo, vy třeba split squaty na místě se stepem na přední noha na stepu, tak třeba tam se nemusí dostat, nebo třeba u bulharu se nemusí dostat, ale to neznamená, že to je cílem toho, aby se nedostalo to koleno přes tu špičku. Ale pokud udělám třeba dřep s osou za hlavou, kde opravdu do té hloubky, tak tam to jinak ani nejde. Tam bych spadnul do zádu. Ne, prostě. Spíš kdo tohle tvrdí, že to nesmí, tak ať jde pryč. Jo, no. Tak jako to, že se to u něčeho nedostane, dobrý, ale... Takže tak, asi. OK. Za mě vše. Za mě taky. Dobrý. Vy se mějte fajn a nezapomeňte, že postava není všechno. Ahoj. Ahoj.